Aber ich dachte, Bruder, Schio, wie der erste Kosten los ist. Ja. Oh ne. Na, der ich auch so gesagt. Yoga, sein Yoga ist ein Video, ey. 18, 18, das ist ein. Und so kurz ist ein. Ja. So, der ich paar Mal weg, du musst ja eh. Dann hat er noch ein. Das ist so ein Video, ey. Na, wie du. A to je Foxy, tady už velký dům a to je všichni, co byli tady, byli, co byli, tady byli. Tady všichni byli, to jsem nevěděl z toho videa. A jo, a pak tady ještě vím, a v tom, který tady je, tak ten si udělal svůj dům, tady další dům. Jenom každou se nevěděl, jako třeba se hodně vidí. Na ten, na ten, ten svět, protože jediný svět, který má je tenhle. A díte se, jo? To je ten chat. Tenhle. Tenhle, tenhle. Tenhle. Já můžu asi i to, že? Protože tohle nebude, protože bude to po všechny. Kole, to jo. No player was found, že hráč nebo názen. Takže jo, takže to utekne. A jo, bude se asi u dalšího pátu. Jo, u dalšího pátu, takže jo. Zatím čus. Tomorrow is...